Mnohy také detailní filmy, tady ty chrániče. Omlouvám se za to, že je toho tolik těch videí, ale mám slabé baterky u kamery. Takže se za tohle omlouvám, protože chci tuto recenzi natočit, abych mohl se vrhnout už rovnou na ty, aby už mi žádná nezbývala z Revenge of the Fallen. Tak. Nyní se podíváme tady na ty záda, které jsou úplně blbé. Tady máte celou kabinu. A je to dělo. Tak, v dalším videu už se vrhneme na transformaci do toho bojového módu. Takže zatím se ještě počkáme. Jinak, jak říkám, je to velmi detailní figurka, co se týče robotu i v autě. Ale ten třetí mod je nejtěžší ztransformovat. Podíváme se tedy potom na to sami. O, to později uvidíte. Takže nevím, co bych tedy k figurce řekl, akorát o těch očích, jak jsem říkal.